Ahoj lidi, tady je Pishinger a vítejte zpět u Euro Truck Simulator 2. Jo, můžete dokonce pršet a taky jsem přišel na pár dost skvělých věcí, které bych vám chtěl ukázat. Takže můžeme začít. Co je dost dobrý? Tak myslím, jo, tady je někde zisk za posledních 7 dní. Vidíte, jaký mám zisk a tohle jsou moje peníze. Nic jsem neutrácel vůbec nic, to je všechno za pokuty, takže to je fakt výborný. Ale co je docela podstatný, tak je tu rádio. A můžete si tu najít normálně streamovaný rádia z internetu. Moc nevím, jak to funguje, ale fungovat by to mělo. A je to fakt skvělý, protože pak prostě můžete jezdit poslouchat toho rádia, je to výborné, já tady nic pouštět nebudu. A nechci totiž se dostat do střetu autorských práv kvůli nějaké písnice. Ale i kdybyste to nedělali takhle, tak normálně na internetu najdete vysílání online a pustíte si rádio a je to prostě výborný. Pak se cítíte jak ten pravej řidič kamionu, prostě máte rádio naplno a jedete si po své cestě. Krom toho, že tu teda může pršet, tak se tu střídá i den a noc, takže musíte používat světla, což vám můžu hned teďka ukázat. Jenom se přehodím do kabiny, jo, když jsme tady, takže prší, zapneme starače, to se dělá péčkem. Pak tu máme světla, na kamionu. Ano. Teď mačnu L-ko, zapnou se světla, je to vidět v zrcátkách na kamionu. Potom se zapínají tyhle ty potkávací. A potom se káčkem zapínají dálkáče. Který byste asi měli použít, protože oslňujete řidiče jak před váma, tak v protisměru. Taky jsem chtěl říct, že pokud se vám tahle ta hra líbí, ale nejste zrovna do nějakých simulátorů, tak je dost výborný, můžete si normálně z oficiálních stránek nebo od někud jinut, protože to skoro všude stáhnout demo a vyzkoušet si ho. Myslím, že demo končí, až se na svým řidičovi dostanete na úroveň 3, pak si musíte aktivovat hru, ale nebo si můžete založit dalšího řidiče, ale nějak nepostoupíte v té hře, protože nebudete mít peníze na svůj vlastní kamion, nebudete mít nikdy svou firmu, takže to je ono, ale je to dost výborný prostě. Budete si pak aspoň jistí, jestli ty peníze to chcete investovat nebo ne. A myslím, že to stojí nějakých 36 euro, nebo tak nějak okolo, nejsem si teďka jistý. Takže opravdu je lepší to zkusit. Takže jak říkám, pokud se vám to líbí, stáhněte si demo, zkuste si to, zjistíte, o čem to je, jestli vás to baví, protože pokaždé, když dovezu nějakou tu zakázku, tak mám takovej příjemný vnitřní pocit, prostě, že se mi něco povedlo, já nevím, je to dobrý. Budíš slunce, ale zpět k tématu. Někdy se umělá inteligence chová spíš jako umělá demence. Třeba když takhle jdete jak já v tomhletom pravém pruhu a teď se přiblížíte k nějakému autu, který jde před váma a ono najednou začne odbočovat před vás. To se mi stalo včera, jo, zrovna včera se mi to stalo. Jsem takhle jel a přede mnou vlevo byl kamion a prostě odbočil přede mě, tak to bylo fakt úžasný. Vrazil jsem samozřejmě do něho, že jo, pokud to je, tu musím 500 euro za náraz. Takže jsem měl hned po zakázce. A nebo, to je taky dost otravný, když přejedete nějakou odbočku a teď zastavíte, že jo, než zastavíte, jak to chvíli trvá. A teď chcete couvat. Chcete se vrátit, že zpátky té odbočce, abyste mohli sjet ze silnice a pokračovat dál v trase. Tak jenom 5 vteřin potom, co zastavíte, se za váma udělá fronta a ty auta prostě neodjedou. I když je to třeba dvoupruhová nebo třípruhová silnice, oni stojí za váma a čekají, co bude. Tak, to je taky. Ale i přesto si myslím, že to je dost dobrá hra a jak jsem říkal, někoho, komu se líbí simulátory nebo hrál už nějakou podobnou hru, protože podobných her tohoto žánru je víc, to vím. A už jsou teda docela starší ty některé, ale jo, tohle je prostě takový remake grafický, dejme tomu. Tak šel bych do toho. Aspoň do toho dema vyzkoušet to. Vítejte v Londýně! Juchu. Takže někde tady bychom měli... co se to děje? Vidíte tohle zrcátko zadní? To snad ne. Co to vůbec vezu? To vypadá jak nějaký nádrže. Pravděpodobně to budou nádrže. Protože jsou to jakýsi hadice, tady dokonce nějaká stanice k tomu. Jo. A schválně zkusím zaparkovat, tak jak se má parkovat na to místo. Myslím si, že mi za to z této zakázky strhnu na nejméně tak 1000 euro, protože tady do všeho nabourám nebo poničím aspoň kamion, protože ten kamion není ani, i když tohle by mohlo celkem vyjít. Ne, nechceme použít Enter. My
chceme zaparkovat, my chceme rozhodně zaparkovat. Moc rád bych zaparkoval. Co na to říkáte? Tak. Ne, tohle není moc dobrý, ten přívěs se s nima vůbec nesrovnal. Já ho potřebuji pěkně rovně za sebou. Okej. Takže. Teď začni couvat a prosím tě, nezačni uhýbat na stranu. Neuhýbej. Ten kamion uhýba na stranu. Já mu ještě pomáhám. Takhle bych se měl otáčet. Tohleto parkování je fakt... Oh! Náklad připraven k vyložení. Ne, to je snad poprvé, co se mi tohleto povedlo, jo! Je ta vzdálenost vynikající, samozřejmě, že mám hodnocení vynikající. A dovednostní bonus, úroveň 4. Úroveň dovednosti, bla bla bla. Jsem stál, jo, tady jsem mám větší peníze za to, že jsem si hodil... Tady je to takový RPG, no. Máte tu úrovně a pak si mu házíte, já řekl bych, talenty do různých věcí a za tuhletu věc mám vyšší výplatu, no. Tady mám za to celkem, tady mám XP. To fakt skvělý. A taky vám ještě můžu ukázat, tady je ten upřednostňovaný táč, který si vyberete na začátku a potom dáte zakoupit táč třeba sem. A navštívit vybraného prodejce, to je jasný. Ano, opravdu si to přeju, prosím. Nevím, kolik mám teďka, nějakých 26 000 euro nebo tak nějak. A to nebudu lhát, řekněme, jsem to hrál takových 6 hodin, možná víc. A podívejte se na to. Překrásné táče všude, kam se podíváte. A cena 109 000 euro. A to je jeden z levnějších. 150 000 euro. Tenhle ten v rohu stojí 126 000 euro. Není to na tenhle ten, který upřednostňuji. 212 000 euro, no to je výborný, ne? 161 000 euro, tenhle se mi celkem líbí, ta konstrukce je dost pěkná. Tenhle taky není špatný. 209 000 euro, no jo. O tom si můžu nechat zdát. Deep Ocean. Název vlaku. 156 000 euro. Dost luxusní. I když je tu taky možnost půjčit si od banky, ale pak musíte denně splácet nějakou hodnotu, nějaký ten úrok a to je podle mě dost otravný. Takhle je to podle mě lepší, protože si vyděláte nějaký peníze, koupíte si tahač, něco si odjedete, založíte si firmu, pak nakoupíte nějaký další tahače, zaměstnance a pak už vám to vydělává samo. Aspoň si myslím, že takhle nějak to funguje. Takže to je ode mě zatím vše, doufám, že se vám video líbilo, pokud se vám líbilo, můžete ho hodnotit lajkem. Napsat nějaký pěkný komentář a ahoj.